Ahoj, já jsem Pixie, jak se daří? Nevypadáš příliš dobře. Nevadí, když si tě poslechnu. Bude to jenom velice rychle, jenom tady. A budu potřebovat trochu víc testů. A jenom rychle evolovat. Takže, co je tady dole? Ovladačka kruhu. Jaký tvar má tady dole? Jaký tvar má tady dole? Dole, jaký tvar? Je to oval, výborně je to oval. A co je tady dole za předmět? Co je tady tohle za předmět? Jakou má barvu? Aha. Dotýkám se tě teď. Dotýkám se tě teď. Ne. Vidím, že je to vážné. Budu tě muset poslat k dalšímu odborníkovi na lepší vyšetření. Budeš toho možná potřebovat trochu víc. Předepíšu ti tohle vyšetření. Po téhle týdenní kůře budeš velet. Thank you.